pro nás parádní 3 body, odmakanej týmový výkon. V dnešním zápase si myslím, že rozhodlo střední pásmo, kde jsme byli trpěliví. Čekali jsme, že se Kladno do nás bude spát, co tak bylo. Čekali jsme na šance, z toho jsme si vytvořili šance a to rozhodlo dnešní zápas. My jsme se na to připravovali, že Litvínov dobře brání to střední pásmo a upozorňovali jsme kluky, že nesmíme ztrácet puky a pouštět Litvínov do přečíslení, protože mají šikovný hráče, který tu situaci umí řešit. A bohužel zrovna tyhle ty situace rozhodly. No. Myslím si, že rozhodly ty první 2 góly, který jsme dostali v naší přesilovce. Doteď všechny zápasy, který jsme tady hráli a povedli se nám dovést do vítězního konce, tak jsme vždycky měli nasazení a jako entuziasmus a to tam bohužel dneska 2/3 vůbec nebylo.